A ve vysílání hlavních zpráv už vítáme vítěze prezidentských voleb pana Petra Pavla. Pane Pavle, já vám přeji dobrý večer a gratuluji k vašemu zvolení. Dobrý večer a děkuji. Co vás napadlo jako první ve chvíli, kdy už bylo jasné, že se stanete prezidentem? No, padla na mě ani ne tak radost, jako ta obrovská odpovědnost, která z toho velkého očekávání a podpory plyne. Co byste asi v tuto situaci vzkázal všem lidem, kteří jsou zklamaní z prohry svého kandidáta Andreje Babiše? Vzkázal bych jim, že výsledek voleb neznamená, že oni prohráli. Oni se mohou cítit zklamáni a já tomu plně rozumím. Na druhou stranu platí to, co jsem říkal celou volební kampaň, že jsem připraven diskutovat s každým, kdo chce věcně hledat řešení našich problémů. Že jsem připraven nejenom naslouchat, přemýšlet o jejich argumentech a v případě, že opravdu nefungovala komunikace mezi kteroukoliv opoziční stranou a vládou, tak tuto komunikaci zprostředkovat. Na tom se nic nemění. Předpokládám tedy, že budete chtít být prezidentem všech. Co uděláte pro to, abyste spojil národ? Abych spojoval? No především to, že nebudu dále rozdělovat. Já jsem nikdy neměl ambici spojit nespojitelné, protože to, že máme rozdílné názory, rozdílné přístupy, je naprosto v pořádku. A to, proti čemu jsem se snažil vystupovat, je, abychom rozdílné názory přeměnili v nepřátelství. Protože jsme stále jedna země, stále jeden národ, máme jednu sadu problémů, se kterými se musíme vypořádat všichni. A to se dá dělat pouze ve spolupráci, ne v tom, že se budeme neustále hašteřit a jeden druhého zesměšňovat. Rozumím. Dokážete teď říct, jak budou vypadat vaše následující dny? Co jako první uděláte? No, kromě řady mediálních vystoupení a několika telefonátů s různými kolegy ze zahraničí začneme pracovat s mým týmem na tom přechodném období, na jeho programu, na finalizaci týmu, tak abychom měli připraveny všechny předpoklady pro předávání funkcí. Budeme pracovat na programu, proběhnou i některé schůzky s ústavními činiteli, případně s lidmi, kteří pracovali v kanceláři prezidenta v minulosti, tak abych si udělal pokud možno co nejdetailnější obrázek o chodu kanceláře a o tom, co budou vyžadovat změny, které tam nutně musí nastat. A ještě se vrátím k vašemu soupeři Andreji Babiši. On uznal porážku, pogratuloval vám už osobně, třeba telefonicky, a dostalo se vám nějaké reakce od stále úřadujícího prezidenta Zemana? Já jsem bohužel zatím ještě neměl čas se dostat ke svým sociálním sítím nebo k telefonu, protože přicházím od jedných médií ke druhým. Slyšel jsem, že nějaké reakce už proběhly, ale neměl jsem ještě možnost se na ně podívat, případně na ně reagovat. Osobně se tady s vámi ještě nijak nespojili? Ne, zatím ještě ne. Já teď už asi poslední otázka, jak oslavíte dnešní vítězství? No já budu až do 9 hodin hostem České televize v Národním muzeu. Po 9 hodině se doufám vrátím sem a nastane chvíle, kdy si budu moct konečně potřepat rukou s lidmi, kteří mě sem přijeli podpořit, s rodinnými příslušníky prohodit pár slov, snad už v klidu. Ale vzhledem tomu, že mě zítra čeká zase celá řada mediálních vystoupení, tak to určitě nebude o žádném dlouhém slavení. Pane Pavle, děkujeme, že jste byl hostem hlavních zpráv a ještě jednou gratulujeme. Moc děkuju. Hezký večer.